S příchodem jara zajišťují technické služby Hradec Králové opravy na několika místech ve městě. Prostřednictvím technických služeb dnes v Hradci Králové realizujeme celou řadu projektů a jeden z nich je právě úprava v lokalitě křižovatky Karla IV. A Průmyslová, která by měla sloužit k větší bezpečnosti chodců a samozřejmě i motoristů. Dojde k nějakým změnám v oblasti ostrůvku, nové značení přechodu, samozřejmě vodorovné značení a myslíme si, že tato křižovatka zase bude pro hradecké občany a pro projíždějící daleko bezpečnější. V blízké lokalitě se okamžitě technické služby pustily do údržby podchodů, které nás trápí a věříme, že v blízké budoucnosti občané uvidí velké změny v oblasti podchodu, který považujeme za velmi významné místo Hradce Králové a myslím si, že by si zasloužili konečně revitalizaci. Na nový povrch se mohou těšit chodci v ulicích Bratří Štefanů, u Střelnice nebo na Dřevěnce. O prázdninách by pak mělo dojít ještě na chodníky v ulicích Jana Koziny a na rohu ulic Československé armády a v Kopečku.